Ahoj děti, blížíme se již ke konci třetího dílu Matýskovy matematiky, jsme na straně 54 nadepsané D10 a když si tuhle tu stránku prohlížím, je to hodně opakovacích příkladů, tak pojďme začít v prvním cvičení, no a... Nic jiného mě nezbývá, než vás vyzvat, abyste cvičení vypracovali samostatně. Prosím vás, přerušte video, vyřešte... No, a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, tak začali jste čtením zadání, spočítej a napiš, a já nebudu otálet a řešení vám ukážu. No, a pěkně ho propočítáme. 7 plus 3 rovná se. 10 plus 9 rovná se 19. Máte? Výborně. Jedeme dál. 11 plus 8 rovná se. 19 plus 1 rovná se 20. Máte? Výborně. 14 plus 3 rovná se. 17 plus 3 rovná se 20. Tak, to byl první sloupeček. Druhý sloupeček. Hm, tady je hodně očítání. 20 minus 4 rovná se 16 minus 4, 4, 12. Fajn. 16 minus 2 rovná se 14 minus 2, 12. 19 minus 1 rovná se 18 minus 7 rovná se. 11. Ukazujeme si i ty, ty dílčí výsledky, abyste věděli, proč ten výsledek tam vlastně je. Ten celkový. 20 minus 8, Ta chvíli počkám. Ano, slyším 12, plus 6, 18. 19 minus 9. Bylo jednoduché. A ještě minus 9. Fajn, jedna. 18 minus 3. Mm -hmm. 15 minus 3 12 to tady máme napsáno. Tak jak jste na tom? Bylo to správně všechno? No pokud ano, tak jsem rád. Pokud ne, ještě někde počítejte další příklady, protože na téhle stránce budou potom ještě delší příklady.